Tak jako hráli jsme určitě dobře, ale zápas jsme si ztratili vlastníma chybama v závěru zápasu. Taktika byla taková, aby jsme ze začátku hráli trošku odstoupenou obranu a aby jsme soupeře nepouštěli k šancím, a to se dařilo. A pak jsme postupně z toho chodili do protiútoku. No a tak Finové jsou známí tím, že hodně bruslej a daří se jim to. Rychlost v kombinaci a no, my jsme dodržovali systém a dařilo se nám to taky. No a tak ve druhé třetině, no, co k tomu říct, k tomu není co říct. Tam jsme měli dát gól na 3-1 a udržet zápas v takovém stavu, jaký byl. Mířil jsem tam, ale tam výborně Jirka Černoch sklonil před branou, golman nic neviděl a mě se to podařilo trefit okolo nohou Fina a padlo to tam. Tak jako pozitivní to je, ale určitě ta prohra bolí. Je to škoda.